Pokračování, druhá kapitola. Jdeme na to. Jdeme na to. Ale nějaký dům. Nějaký domeček. No jako docela se rozpadá. Pavučiny tady všude. A počkej, barel. Nic. Těch nic není. A poklad. Sandát. Ale nějaký souřadky tam. Máně, jdu si to napsat na papírek. Takovej budu poctivej. Tak píš 4-2-5. Píšeš? Počkej. 4-2-5. 2-5. 50. 50. 195. 195. Jdem na to. Jdem to pošéfit. Jdem na to, no. Asi půjdem na ty souřadky, ne? No, tak běž, protože já jsem si je nenapsal. Takže 4-2-5. To mi ti 4-2-5 dobře, tudy, že jo? 50 jsme dobře. Teď se to přečítá. 195 taky tudy. Takže takhle. Nějak. Ale máme 4-2-5, tak 190, ještě 40 bloků, 30. 4, 2, ale už vidím nějaký kopec. 4-2-5. Počkej, cedulka. Co? Větrov je vedlejší kapitola. Takže to asi znamená, že ji nesplním, dokud nemám hlavní. Takže v tom případě tam asi nemusím jít. Tak se tam vrátíme. No ale jestli to je vedlejší kapitola, tak to bude asi tudy. No asi to bude někam pryč, no. A tady jsou hory. Takže asi ne tudy. Takže bych se vrátil k tomu domečku. Víš co? To je prostě... Už nevím kde, půjdem tady. Logický pochod. Tady vždycky někde dojdem. Ale. Nějaký sféry tady. Nějaký boule tady. A nějaká rozblácená cesta. Nějaký tankodrom spíš. Hele, nějaký žabák tam. A jo. Zdejší mohyly ukryly mnoha tajemství. Tak já vzhledem k tomu, že mám obzory, tak vím, co to je mohyla. A vím, že to je tam ten kámen. Musím se podívat tady. Vezmeme to postupně. Já jdu sám třeba na druhou. OK. No, tak tady nic není, no. Tak píš, 5-2-5. A je to první. Nebo třetí, nebo jak? První. 5-2-5. To je jako bude nějaká souřadka, ne zase? Asi. Nic. Ale tam něco svítí vzadu. Tady to svítí, ne, podle mě. Jo. 63. Máš to, jo? Aha. Já nevím, mně se to zdá, ale jako asi tam to svítí. Ale úplně si nejsem jistý. Jo. Tam juknem. Ale konec kapitoly. 170. Ale s mínusem, ne? Počkej. Jo, mínus. No, musí to být s mínusem. Tak jdem tam? Či tam je další kapitola. No, asi tam jdem, no. Takže 525. Takže tudy. 63. Takže ještě o jeden blok. A 107, mínus 170. Aha. Tudy. Musím se nažrat. Hm. 525. 170. Tady. Takže asi kytičky, ne? Bych si myslel. To je taková hezká cesta. Možná sem. Kytky jsou nějaký podezřelý. No, kytičky. Jdu do díry. Tam jsem jako doma. Ale nevím úplně jakoby kudy.
Ale hele, tady něco svítí. Cože? A jo. Kde seš ty? A jo. Nice. Tak další čísla, jo? Mám napsat. Za horami bude jednoduché, ale nebude. Jedna, jedna, sedm, šest, 23, minus 4, 5, 5, za 2 týdny, čtvrtá kapitola, tady poklad, nice. Hezky. No a teď bych asi šel k tomu žebrákovi, ne, tam na tu cestu. Přesně půlnoc. Oh, tamhle jakoby vidím nějaký domečky. Jsi mi utekl. Jdem dovnitř? Jdem dovnitř, no. To by ses nesměl zaseknout ve dveřích. Hůrka. Hůreckot. Hezky, pěkně. Nějaký čůňata. Jdem podívat. Přemnožený. Zase mi utíkáš. Hospoda u skákavého poníka. Ty v Co hůrce? to tady vidím? Jaký hraničář. Jasně. Chceš se dozvědět víc? Chci. Chodec, jak zní má jméno? Tak vzhledem k tomu, že to mám najetý, tak je to Aragorn. Jméno elfa, který založil Roklinku. Elrond. Easy. Jméno elfa půl elfa. Easy, easy, mám knížku a kanát. Hezky, pěkně. Tak ukážem knihu zase. Jakmile si přečteš knížku, měl bys vědět, kudy dál. Nahoře máš připravený pokoj. Let's go. Nějaký kuchař, máselník. A jo. Ale tady mám poklad. Dvě piva. Takže já jsem máselník. Hostinský u skákavého poníka. Yes. Vezmeš mi ho? Jo. Někde tady jsou. Vám, že tam jsou dorty. Nejsou, jo. Ne? Jo, jsou. Tři nice. Tam jsou. Jeden máme ještě na příště někdy. Deliver steak z vepře. Steak z pepře. Zajdi pro něj do skladu pod schody. Pod schody? Asi tyhle schody? No asi tady jiný nejsou. No. Ježiši. Tady musí být myší. Hele, tady mám ho. Jo. Stojím na něm. Steak z vepře. Přines máselníkovi. Teď zkus najít mého pomocníka, zaučí ho ve vaření. Říkal, že jde před bránu hůrky a pak na západ po cestě. Hůrka. Jsem před bránou. Na západ. West. Tady. Nějaký pavučiny. Cesta skončila, začínají pavučiny, takže asi to bude někde tady. Nějaký už vidíme pavučiny. Oheň. Pomocník. Ať tady pan pomocník. Jo, takže teď mám zase zpátky k němu. Ale tady je svítící jezero. Co mi tohle připomíná? Tak na Artep. Hele, poklad. Aqua Affinity. Tak to se docela vyplatilo. A teď bych měl být u máselníka rovnou.
Děkuji ti za pomoc. Zde je tvá odměna. Má celníkův ležák. Já tam taky zaběhnu k němu. Já se jdu seznámit s obyvateli. Kozí list. Pst. Schovávám se tu před černými jezdci. Tady v kupě toho sena? Jo jo, na druhé straně no. Já jsem teď tady našel farmáře. Zdravím, hledám někoho, kdo mi pově pár prasat. Dobře. Slyším nějaká slaninka? Yes. Nice quest farmář o to. Tady máš stejky. Mám už dost. OK. Velice jsem mu pomohl. Zde je má odměna. Mám 3 kanáty. Tak tady jdu hledat nějaký dalšího obyvatele. Tady nikdo. Jabloňák. Hotovo. Tady to je třeba dobrý to. Trade. Ten enchanted gapple. Tak teď bych šel asi na ty souřadky, ne na ten větrov, když to byla vedlejší. Můžem, tak to střihnem a za vteřinku jsme tam. Jsme tady zpět. No, vezmu si tady to brnko, jako ne, hodlám tam umřít. A vezmu si meč a luk. Tak. Gapple. Ten ležák mi asi moc nepomůže. Takže teď jdem se na tam někde musíme dobelhat. A sam? Sam věd. Jasně, pomůžu ti s večeří. Najdi někde po pevnosti 9 pokladů s rybami a ryby mi přines. OK. A do. Typni. Ho, dva, do. No, jdu mu to rychle odevzdat a jdem pryč. Uběgáme. Hele, nice. Děkuji za pomoc, hobita, s Bohem. No máš za co, no, docela. Ještě půjdeme k dřevorubcovi. A jo. A tady domeček nějaký kouřící. Nějaká pila. Bzz. Bzz. Nice. Hele, čestka, easy. Tak tady má hezky poskládaný dřevo. Jo jo. Je kšefik. To je týpek, no. Dřevorubec Jack Black. No a asi máme všechno, takže můžeme jít nakonec. Home super a jsem u máselníka. Můžeme jít. A mám 3 kanáty a knížku, tak asi všechno. Takže, 3. kapitola otevřena. 3 kanáty, tak fajn. Yes. A všechny questy jsme taky našli. Pokračování příště.
píči. Vůbec nevím, co nás tady čeká. Aha. Vůbec to nevím. Dobrý ježek. Jsem taky dobrý ježek. Pojď, to chce fotku. Už sama. High five. Jsi ve skoku. 3, 2, 1, teď. Hezky.